Já jsem tlustý prase a jsem tu zase. Tak, teď jsem si pro vás připravil krásně v Anglii 10 faktů o mně a tak můžeme začít. Takže první faktem je, že jsem Milan Vašek, žádný tlustý prase, ale jsem tlustý. Ale třeba druhý je, že chodím do bezručovky 94. Třetí je, že nekouřím, nepiju, nefetuju, nic. Čtvrtý fakt je, že jsem se narodil roku 1999, 30. listopadu. Pátý faktem je, že miluju, ale hrozně miluju spaní třeba. Takhle mám rád spaní. A úplně miluju... Takhle miluju spaní. Šestým faktem je, že strašně rád nakupuju. Úplně miluju nakupování. Sedmým faktem je, že... Sedmým faktem je, že... Já nevím, tak třeba, že rád posiluju, chodím do posilky. Osmým faktem je, že hraju fotbal a rugby. To mě hodně baví. Devátým faktem je, že chodím do 8B, do té bezručovky. A 10. fakt je, že úplně, já nevím. Poslední faktem je, že třeba miluju, koupání se v bazénu, mám mega ručníka u Simpsonovi, takže čus.